Všichni sem! Hned! Všichni! Jeden do jednoho! Pojďte sem! Hned! Ty ne! Ty vypadni! Potřebuju slyšet nápady na reklamu, na notebook, hned! 5, 4, 3, 1, pozdě! Jste úplně neschopní! To si mám všechno dělat sám? Já si nechci nic dělat sám, kdybych si chtěl všechno dělat sám, tak si to udělám sám. Dělám sám? Nedělám sám, mám tady vás? Mám tady vás, nejsem tady sám. Vytáhněte si hlavy z těch vašich zadků a hned mi si pejte nápady. Jaký jsou silný stránky ROG Strix R17? Hned, pojď! Má krásný design. Hrozný! Je to herní notebook! Nikoho nezajímá, jak vypadá! Má Windows 11 Home Edition. Procesor i9 12. generace. Vynikající, co dál? 3080, TIčko. OK, další! To nemáte nic? Je zima, je sníh, nedá se jít ven. Vemeš si Asus, noťas, do postele. To je sračka. Mám to, kluk u babičky, nudí se, vytáhne z kapsy počítač zmenšeninu a magicky se to promění do notebooku. Tohle by nevymyslela ani moje máma, a to je 78 a má jenom půlku hlavy. Půlku hlavy, rozumíš? A takovou sračku by nevymyslela ani ona. Hrozný, strašný, styď se! Mám to! Kluk o Vánocích u strejdy vytáhne do těla z kapsy. Bude to zmenšenina, pak se zvětší, bude to herní dělo v kapse. Oba dva jste úplně k ničemu. Kuba, máš padáka? Ano, prosím. V Praze? Kuba, vrace! Nemáš padáka! Musíš v Praze vyzvednout notebook! Mám auto v servisu, mohl bych si půjčit vaše? Nemyslíš vážně? Vem si kolo! Už se to s váma nebaví, Michale, zruš mi odpolední schůzky a jdu na golf. Tady se to s váma nedá vedr... Wow. Jsem z toho jelen? To je ten notebook, pro který jel Kuba. Můžu mu zavolat, aby se vrátil? Ne, nevolej mu. Chtěl přidat, tak ať přidá. Jinak se projede, aspoň zhubne. Dobře.